Krásný dobrý den. Vítejte u nového videa, které dnes bude, doufám, opravdu inspirativní, protože si představíme jednu z investorských legend právě z řad žen, mimořádně úspěšnou akciovou investorku Geraldine Weiss a podíváme se i na její investiční strategii, která se dá využít pořád i v dnešní době. Velmi si vážím toho, že budete toto akciové téma teď sdílet se mnou, protože věřím, že ty informace, které se dozvíte, budou opravdu obohacující, a to jednak jak na té duševní rovině, tak i na té rovině opravdu finanční. Já se jmenuji Kamila Kudělová, jsem investorka a autorka projektu Úspěšná investorka a cílem tohoto projektu je naučit ženy úspěšně investovat do akcí a podpořit je na jejich cestě za finanční nezávislostí. Ale teď už zpátky k Geraldine. Geraldine Weiss byla mimořádně zajímavá právě díky tomu, že byla v podstatě první investorkou, první profesionální investorkou, která obchodovala s akciemi na Wall Street. A díky svým úspěchům a té svojí specifické strategii si postupem času získala přezdívku Velká dividendová dáma. Takže to už trošku prozrazuje to, jak vlastně ta její finanční a investiční strategie vypadala. Ale vezměme to po pořádku. Geraldine Weiss vystudovala obchod a ekonomii na Kalifornské univerzitě a přestože měla vysoké vzdělání, tak ve své době, to bylo v podstatě v polovině 20. století, tak když se hlásila o místo ve finančních firmách, tak nedostávala zpátky jiné nabídky než maximálně na pozici sekretářky. Takže to vedlo k tomu, že Geraldine společně ještě s dalším biznisovým partnerem založila svoji vlastní poradenskou společnost, kde dávala doporučení ohledně investování do akcí. A k tomuhle se váže taková docela zajímavá historka, kterou Geraldine Weiss vyprávila v jednom rozhovoru pro Forbes, kde říkala, že právě na začátku té své kariéry, když založila společně s tím business partnerem firmu, tak rozeslali reklamní dopisy, ve kterých půlka těch dopisů byla podepsaná tím business partnerem a druhá půlka byla podepsaná jménem Geraldine Weiss. A výsledek byl ten, že tomu partnerovi se vrátily odpovědi na všechny zaslané dopisy a Geraldine Weiss v té době nedostala odpověď ani jednu, právě kvůli tomu, že byla žena. Jakmile potom Geraldine zůstala ve vedení své firmy sama, protože ten business partner se vydal na vlastní dráhu obchodníka s akciemi, tak vydávala od roku 1966 zpravodaj s investičními doporučeními a ten zpravodaj schválně podepisovala pouze svými iniciály, tak, aby nebylo poznat, že ten zpravodaj píše v podstatě žena. A tohleto bylo v podstatě odhaleno až po celých 11 letech, když byla pozvaná díky svým úspěchům a tím, že několik let po sobě lámala investiční rekordy, tak byla pozvaná do pořadu Wall Street Week, kde až po těch 11 letech vyšlo najevo, že vlastně ta investiční doporučení dává žena. Po celou tu dobu dostávala Geraldine Weiss dopisy adresované panu Weissovi, protože nikdo netušil, že ve vedení té investiční firmy stojí žena. V tu chvíli, ale po těch 11 letech, už byla Geraldine Weiss naštěstí v pozici, kdy měla za sebou spoustu úspěchů a ti klienti díky jejím radám vydělali nemalé peníze a v tu chvíli už došlo opravdu k bodu zlomu a bylo jim tehdy úplně jedno, kdo ve vedení té firmy stojí, protože za ní mluvili výsledky. Pojďme se tady podívat na to, jaká vlastně byla ta investiční strategie Geraldine Weiss. Geraldine patří mezi zastánce dlouhodobého hodnotového investování a přinesla do světa akciových investic především teorii dividendového výnosu. Dividendový výnos je v podstatě poměr mezi cenou akcie a výší dividendy, která je vydaná na tu akci. Lepší než jakákoliv definice bude zase říct si příklad. Pokud máme akci, která stojí 1000 korun a je na ní vydaná dividenda v hodnotě 50 korun, tak těch 50 korun versus 1000 korun je 5%. To znamená, že dividendový výnos je 5%. Pokud by ta cena akcie byla tedy 1000 korun a dividenda vydaná by byla 60 korun, tak by to bylo 6% a dividendový výnos by byl 6%. Takže to si myslím, že jsou docela jednoduché počty, jen takhle pro přehled.
A samozřejmě čím vyšší dividendový výnos, tím je to lepší. A přesně tohle i Geraldine doporučovala. Doporučovala svým klientům, aby se soustředili na akciové firmy, které vydávají dividendy, a ideálně s co nejvyšším dividendovým výnosem. Takže je spíše odrazovala od toho, aby se nechali zlákat nějakými aktuálními trendy, protože každá doba i v akcích má nějaké své aktuální trendy, ale doporučovala jim opravdu soustředit tu svoji pozornost na dividendové akcie. Tato strategie je pořád funkční i dnes, jen je k tomu potřeba dodat, že se od té doby, kdy tímhle způsobem investovala Geraldine Weiss, změnily dvě věci. Tou první je, že ten průměrný dividendový výnos, jaký se dá u dnešních akciových společností pozorovat, je čím dál nižší. Takže s postupem času ten průměrný dividendový výnos neustále klesá. A druhou věcí je, že ten počet akciových firm, které vydávají dividendy, se s postupem času také bohužel stále snižuje. Přesto je tato investiční strategie i u dnešních investorů stále mimořádně oblíbená, a to zejména u těch investorů, kteří se snaží ideálně úplně vyhýbat jakýmkoliv rizikům při investování do akcí. Takže Geraldine Weiss díky té svojí teorii dividendového výnosu přispěla mimo jiné k tomu, že akciové firmy, které v dnešní době vydávají dividendy, jsou v porovnání s ostatními považované za mnohem finančně stabilnější a tím pádem i pro investory atraktivnější. K tomu je ale potřeba říct, že samozřejmě tohoto faktu, to, že jsou akciové firmy, které vyplácejí dividendy, považované obecně za zdravější a zajímavější firmy pro investory, tak tohoto se snaží občas využít i firmy, které zase tak úplně finančně zdravé nejsou. A z krátkodobého hlediska pak díky vydávání dividend působí jako lákadlo pro investory, ale z dlouhodobějšího hlediska je to potom problém. Pokud by vás k tématu dividend a dividendových výnosů zajímal ještě nějaký detailnější přehled, tak určitě mrkněte do popisku pod videem na informace ke kurzu První krok, protože tam, pokud stojíte právě na začátku a chcete získat co nejsnazší cestou a co nejrychleji přehled o možnostech, jak vlastně funguje investování do akcí a co je ta podstata, proč vlastně investování do akcí může generovat další příjem a zhodnocovat peníze, tak tam právě můžete najít odpověď. Na závěr už dodám jen takovou zajímavost, která mi přijde opravdu pozoruhodná, a to je to, jaké dlouhověkosti se vlastně těší ty investorské legendy, co se zabývají dlouhodobým hodnotovým investováním do akcí. A to jak z řad mužů, tak z řad žen. Když si vezmeme ty muže, tak ta známá jména jako Warren Buffett nebo Charlie Munger, tak Warren Buffett má aktuálně 92 let, Charlie Munger má už 98 let a Geraldine Weiss, ta už bohužel nežije, ale také se dožila velmi krásných 96 let. Takže tady si myslím, že máme jako ženy investorky opravdu zase další výhodu v tom, že když už se vrhneme na investování do akcí, tak máme potom příležitost si ty plody své práce a ty své úspěchy vychutnávat mnohem delší dobu a mnohem více let. Takže v tomhletom je to další věc, kde je to dlouhodobé hodnotové investování do akcí na naší straně. Tolik myšlenka na závěr a já už vám popřeji úspěšný zbytek dne. Ať se vám daří a budu se na vás těšit zase u dalšího videa.